Český debilka jak Patrik Kučera, Jakub Špicar hodnotí 8. místo ve finále. Patriku, včera jste říkali, že každá loď, kterou předjedete, tak bude dobrá, byla nakonec jedna, tak jaké je hodnocení? My jsme spokojení, jsme rádi aspoň za tu jednu loď. Nevím, co k tomu říct. Byl to pěkný závod, trošku nám to ujelo, bohužel ta světová špička je stále někde jinde. No. Jakube, celkově postoupili jste do finále A poprvé na velké světové akci. Co na to říkáte? Já jsem jako spokojený nadmíru. Jak říkali jsme včera, každá loď bude super předjetá, což se nám povedlo, aspoň tu jednu. A jak říkal Patrik, trošku nám to ujelo, byli prostě trošku víc rychlejší než my. No. Co teď vás čeká v sezóně dál? Tak teď nás čeká v Portugalsku mistrovství světa do 23 let, kde teda spolu nebudeme závodit, ale i tak se pokusíme tam zajet co nejlepší úspěchy. Pane Veďky, za rozhovor, ať se daří. Díky.